SK Sky Delta, Ponichiana Martinů, Filip Hlábek a Lucie Hubena. Nike a Romáš Kučák, čas 63.81 a 4 trestné body. Na startu reprezentanti jezdeckého klubu Bacardi, Jazz Jazz a Jana Martinu. 25. dvojice této soutěže. Po nich se pak připraví Filip Žlábek, Lucie Hubená a Kateřina Hanušová. Jak si vedli Lánský a Petra Boháčová, čas byl 68.97 a byl to bezchybný parkour.